Takže ahoj lidi, já vás vítám u mýho prvního videa na tomhle kanále a budu tady hlavně točit o Star Stable a možná i o nějakých jiných hrách. Takže své pravé jméno tady říkat nebudu, ale tady tento účet se bude jmenovat po jméně ze Star Stable. Dnešní video bude v podstatě o tom, že vám ukážu nějaké jako moje koně. Jsou jenom 3, jo, ale já to teprve hraju 2 dny, nebo jakoby mám 2 dny toho Star Stable Ridera, nebo něco takového toho členství. No a možná bych tady i splnila pár questů, ale ještě nevím. Takže vám půjdu ukázat ty moje koně, ale zatím jich mám málo, protože to jakoby moc dlouho nehraju. Tento účet je starší, ale já jsem to hrála třeba před rokem a já jsem tam měla toho Star Ridera, takže mě to trochu vadilo, jinak teďka už ho mám, takže vám půjdu ukázat všechny moje 3 koně. Takže jako první mám tady tohle hanoverského koně, level 5, jmenuje se nějaký Arrow nebo něco takového. A ukážu vám chody, tady toto je krok, klus a bavení jede cval, myslím. Toto video je už starší, jo, takže já to edituju až teprve teď, no tady jsem to rozklikla někam úplně pryč, ale nevadí, no. Takže tady bude už někde cval. Jo, tady cval a víc to tam rychlejc nešlo v té stáji, takže toto je můj druhý kůň, myslím, že to je nějaký Jorvik Starter Pony. Asi to bude ono. No tady jsem ho nějak vylevlovala, jinak tady tohle už moc jakoby na něm nejezdím. Já spíš teď mám toho hanoverského koně. Jinak mám na všechny jakoby tady tu růžovou sadu. No ale tady mi to nějak jakoby nešlo na něho dát, protože tam většinou ty věci můžou být jenom na nějaký určitý plemena, což mi je trochu jako líto. Tady už jakoby jsem na tom poníkovi. Já jsem se ho koupila šedýho, protože mi to připomínalo jednoho koně, kterýho jsem dříve jezdila. Já jezdím na koních a jsem teďka v Drásově, takže kdybyste někdo chtěl, tak můžete jezdit do Drásova. Je tam dobrý, ale jakoby tady tento kůň mi připomíná jednoho, kterýho jsem jezdila. Jinak jako přijeme, že je takový hrozně pomalej, takže už ho moc jako nepoužívám, nebo jako skoro vůbec. Asi ho prodám, teda pokud to tady jde, já úplně nevím, já to moc dlouho nehraju, takže nevím, když tak mi napište do komentáře. Já tam sice mám ještě jednoho koně, ale to je takový ten startovní, toho jako asi nemusím ukazovat, to mají myslím, že úplně všichni dostanou, akorát se jenom vyberete jiný jakoby zbarvení, takže to vám jako ukazovat nebudu, že mi to přijde takový zbytečný. Takže tady jsem šla splnit nějaký quest, jinak se omlouvám, že jakoby ta hra, tak tam není zvuk, protože mě se to nějak vyplo, asi jsem na to omylem klikla v domění, že to je mikrofon jako v té hře, takže proto to tady nahrávám jakoby takhle. Takže tady jsem trochu nevěděla, protože já jsem to blbě asi nějak přečetla, že já jsem myslela, že mám sbírat nějaký odpadky nebo co. A jakoby nakonec to bylo něco úplně jiného, takže to vám jakoby tady radši přeskočím, protože je to takový nudný, protože tu jezdím po celé mapě. Tady jsem si nějak našla nějaký jakoby skoky, takže jsem to zašla skočit. Já nevím proč, ale mě ty skoky nikdy na ty cvalový nevychází, tady prostě úplně zblízka třeba. A tady myslím, že bude taky zblízka, no. A to, jak jsem zjistila, že to není o těch odpadkách, tak to je právě tady. Tady jsem našla nějaký jakoby lidi, se kterými jsem si měla jakoby pokecat. Právě v té hale, tam jak jsem před chvilkou skákala, no tak tam jakoby bylo takový koště. A já jsem to bylo, že že tam byly kolem to takový jakoby třpytky. Já jsem si říkala, no tak to musí vzít, tak jsem to vzala. A už zase se tam ty třpytky zase objevily, jak třeba svítí takhle kolem těch lidí. Já jsem si jako říkala, proč jako? Že jsem to jako moc nepochopila, no potom mi to došlo, že tam jsou jako další označený místa, kde by to mohlo být. Jinak tady jsem to trochu zrychlila, protože by to bylo asi nudný, protože tady jenom, že jezdím jakoby za těma lidma. Jinak toto video bude víc takový jakoby povídacím, zkusím jakože příští udělat jakoby trochu lepší, ale teď jako na to poslední dobou nemám moc času. Ale zkusím třeba něco z halloweenského eventu teďka. A to bude asi další video, možná to vyjde i dneska. No tohle video vyjde dneska nebo jakoby, chápete? A vyjde i zároveň to halloweenský.
Jakoby já ty videa už mám všechny jakoby předtočený, nebo jako ne všechny, ale to halloweenský už mám předtočený, to jenom můžu editovat. A můžete mi klidně do komentu napsat, jaký další video, nebo o čem byste chtěli další video. Věc, kterou fakt nemám ráda, jsou tady tyto závody, neboli traily, protože mi to přijde taky jako nudný. Já mám spíš jako radši ty skoky, než jako tady toto, no. Třeba máme jakoby ráda ten trénink v tom Moorlandu, tam jakoby ten parkour, to je jako mě přijde jakoby dobrý. Ale taky úplně nemusím od dresuru, protože mi to vůbec nejde a tady to uvidíte, že mi to fakt vůbec nejde. Jakoby vůbec nechápu, jak tady máte takový ty buňky nebo na té zemi, tak jako já tam vždycky dojedu, jakoby třeba tam je, že jo, krok, takže já pojedu a potom tam, že je další bublina na klus. A já jsem zkoušela už jako buď to v tom kruhu naklusat, nebo jako před ní, nebo když se toho dotknu. A to prostě mi to vůbec nejde, že mi tam vždycky přišly takový ty body vedle toho, co vám ukáže, jakým jakoby chodem máte jet. Třeba tady to půjde vidět, že tady, že jo, jedu klusem a teď mám nacválat a prostě já jsem se toho dotkla a jako už jsem nacválala a prostě mi to tam přečetlo ty jakoby body, já nevím, já ty drezuře moc jakoby nerozumím, protože já jsem to jela po druhý, že jo, takže jako úplně nechápu, takže mi když tak napište do komentů. Jakoby to editování trvá docela dlouho, protože toto video mělo 30 minut a teď to má 7, takže mi když tak napište do komentářů, jestli víc preferujete kratší videa anebo delší. Takže doufám, že jste si video užili a byla bych ráda, kdyby se mi dali like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!